Aký je vlastně ten náš prezident? Koníček je vystrojenej, vždycky v kravatě, jíště mu obevínaj, tuhý gače. A jo, prezident je posta, a jo, prezident je posta. Na tváři má úsměv, chová se blíně, pracuje klidně i 8krát týdně. A jo, prezident je posta, a jo, prezident je posta. Má hrozně rád lidi, poradí, takhle to vidí už od mládí. A jo, prezident je posta, a jo, prezident je posta. Jaký je však soukromý, to ví jen jeho pes. A on tam se ani nemá. Prezident je Polska, nikdy není naštvaný ani rozčilený, ve rozdílu nahlíží na muže i ženy. Tady nechodí a nemluví prostě, drží se svého úřadu prostě. A jo, prezident je posta, všem nám dobře rozumí, i když sám je jiný, vychovává nás jak dcery a syny. A jo, prezident je posta, jaký je však soukromý,